Život není jednobarevný. Ano, všichni si přejeme, aby náš život byl klidný, pohodový a šťastný. Život, kdyby byl jednobarevný, tak by ale ztratil smysl, aspoň takový, aby se ho vůbec poznali. A to i tehdy, pokud by to byl takzvaný šťastný a poklidný život. Bohužel potom je zde velmi blízko k pouhému přežívání. Můžeme si to popsat jako třeba celoživotní čekání na změnu. Ale tou změnou může být třeba i smrt. Pokud takové zadání nebylo plánem duše, kdy se duše měla naučit nadlidské trpělivosti, tak to může být promrhání příležitosti života, kdy se duše nikam neposune. Aby byl život plnohodnotný, je potřeba, abychom si zažili všechny barvy života a smířili se s tím, že štěstí je stav mysli, který nás nebude provázet každým dnem. Občas je důležité zažít jiné pocity, aby si člověk dokázal vážit svého třeba i šťastného převažujícího stavu mysli. Pokud si to člověk nastaví tak, že v pocitu štěstí je doma, tak si průběh života můžeme připodobnit našemu každodennímu odchodu z domova za prací a řešením různých úkolů. Po vykonání a vyřešení se zase vracíme domů. Do toho svého místa klidu, štěstí a radosti. A kávička a moje křeslo. A všechno je přesně tak, jak chci, aby bylo. A velmi si té chvíle, těch hodin nebo dní vážíme. Je to nádhera. Být ve svém milém domově, kvetoucí zahradě, u třpitící se vody v jezírku či bazénu. No ale běda, pokud tam budu muset být. Odchod do důchodu je velmi často takovým milníkem. A najednou jsme v tom milovaném místě týden, měsíc, půl roku, dva roky. No a stále to není špatné. Cítíš ten rozdíl? Místo štěstí v zářících očích, že už jsem doma, zase doma, je, no, není to špatné. Pojďme si nechat ten život prostě plynout. Plynout tak, abychom si splnili to, co naše duše se zavázala poznat. Abychom poznali všechny barvy života, ale přestali se neustále nutit být šťastní za každou cenu. Umět se posadit a jen tak být. A do ničeho se nenutit. Žádné, teď si sednu a budu meditovat. Musím si splnit svůj závazek, alespoň hodinu denně budu meditovat, abych dosáhnul toho osvícení. Ale jinak už chci být kdekoliv, jen ne tady. Prostě potřebuji někam vypadnout. A postupně nastává touha být kdekoliv. Jen ne tam, kde jsem. A postupně ta touha po něčem jiném se stane utrpením. A to utrpení se propojí s místem života. A tak si člověk sám v sobě vytvoří utrpení, touhu po něčem, co nemá a co ze zcela objektivních důvodů třeba mít nemůže. A spojí si to se ztraceným pocitem štěstí. A aby pro něj měl další život alespoň nějaký smysl a byla tam naděje, že ten pocit štěstí můžu zase tady zažít, tak si nemožnost odejít nahradí nějakým materiálním přáním. Musí přestavět pergolu, verandu, zrekonstruovat dům, všechno natřít, překopat zahradu, postavit si dílničku, sklípek, skleník a třeba zasadit vinohrad. A až to dokončí,
potom. Potom bude zase určitě šťastný. Ano, je to báječné, pokud se vůbec ten pocit štěstí dostaví. Ale je téměř 100% jistota, že to bude jen velmi prchavý okamžik. A co dál? Musím si vytvořit rychle jiný cíl, protože jinak... A kdy se toho utrpení zbavím? To je zcela jednoznačné. Až budu šťastný tam, kde jsem. Tedy sám se sebou, sám v sobě. Protože sám před sebou neutečeš. Pokud se tvoje práce na sobě dostala do bodu, kdy jsi rád se sebou a materiální statky máš jako příjemnou kulisu, kdy nešílíš, že tvé auto je už staré, no a soused si koupil nové. Stromy v zahradě málo rodí, tráva pořád roste, anebo naschvál neroste, když už si kvůli ní koupil ovce. Když jsi sám se sebou a pozoruješ svoji auru, vnímáš pevnost a pružnost své energetické ochrany a raduješ se z motýla, který ti sedl na rameno. Raduješ se ze svého ranního vstávání bez bolesti a z toho, že je slunečný den a neprší. A raduješ se z toho, že prší. Vždyť to bylo potřeba zalít zahradu. A raduješ se z každého kvítku, ptáčka, veverky. Raduješ se z toho, že všechna musím. Si odložil do krabice můžu, když budu chtít. A když chceme něco dalšího, tak si přece neužijeme to, co už máme. Touha nás vždycky zradí. Jestli začneme toužit po něčem novém, samozřejmě tom nejlepším, co ještě nemáme, tak přestaneme mít schopnost radovat se z toho, co už máme. Energie pro mysl pramení z ticha. Meditace je naše tělocvična, kde se místo zvedání činek učíme nechat vše být. Pokud chcete mít tělo v kondici a odhodit nechtěné špičky, tak cvičte. Pokud chcete mít pokojnou mysl, která vás nezradí, tak odhoďte problémy. A tu mysl držte v tichu a klidu. A nechte to nechtěné být. V žádném případě tomu nedávejte svoji pozornost a svoji energii. Vyberte si meditaci nebo energetickou techniku, po které cítíte příliv energie. A opakujte ji tak často, dokud se budete cítit oslabení. A přijměte to, že každý den není a nemůže být ani šťastný a radostný. Prostě to přijměte jako skutečnost. A řekněte si, hurá, je to inspirativní den. Díky němu budu ve šťastných dnech ještě šťastnější. Britská národní zdravotní služba, Národní institut pro klinickou praxi, po několikaletém výzkumu uvedl, že pro léčbu deprese je naprosto nejlepší léčbou meditace. Sklidňující meditace. Ta, která navrací naději a klid.